A to z mé strany všechno a předávám slovo Pavlovi Nigrinovi, šéfredaktorovi Computeru a tudíž i mému šéfredaktoru. Tak já ti děkuju. Než to tady nastartuju, chtěl jsem tady udělat, nebo měl jsem tady udělat, tak ještě chvíli. Měl jsem tady udělat takovou zábavnou přednášku o tom, jak ty vizualizace jsou sice bezva, ale docela často se jim něco nepovede. Mezitím na mě padla nějaká choroba, takže ta přednáška bude mnohem méně zábavná, protože nemůžu moc mluvit a určitě bude kratší, úplně z toho důvodu. Mám tady sice napsáno vizualizace s tím pohledem, ale víc než vizualizace nebo vizualizace. Neřeším moc, jestli je to vizualizace nebo infografika nebo cokoliv jiného, jak zjistíte. Jde spíš o to, že se podíváme na tu vrstvu nebo na ten pohled z druhé strany, to znamená na to, aby ta vizualizace něco předala tomu, kdo se na ní díval. Tak, začnu aspoň trochu zábavně. Tohle není vizualizace, není to ani infografika, ale je to taková motivace toho, co všechno se nějakým grafickým podáním něčeho může změnit, vyřešit a podobně. Tohle, co vidíte, tak je papír, který byl hlasovací lístek někdy v době, nebo ne, někdy v době předtím, než se Rakousko připojilo k Německu. A tady to je hlasovací lístek, jestli teda jako Adolf Hitler je fajn, a jestli se mají připojit. A jak vidíte, jsou tam dvě kolečka, jedno z nich je hrozně velké a tak nějak úplně nenápadně navádí k tomu, že se má zaškrtnout. No a přesně tohle je problém, který se často stává i vizualizací, že někdo, kdo s nimi pracuje v hrozně dobré víře, často i taky ve špatné víře, se dopustí takovéhohle kotrmelce, který úplně potom zničí ten, to, co chtěl říct. Tak, mám tady nějaké obrázky. To je v podstatě ta cesta, na které všechno to zlo z vizualizací se může stát. Na jedné straně nějaký autor té vizualizace, je to nějaký novinář nebo nějaký data miner nebo analytik, cokoliv, a na druhé straně čtenář. A tyhle dva se docela často nepotkají. Ono by se to stávat nemělo, protože ten tvůrce by vždycky měl myslet na toho svého čtenáře, ale často si myslí, že čtenáře zná, je to někdo úplně jiný. O čtenáři se v podstatě dá říct to, že určitě nemá čas nic moc studovat, ani se moc nechce studovat. Docela často se tím chce jenom tak jako pobavit, takový nějaký ten infotainment. A to by ta vizualizace měla zvládnout, ale ono se jí to nemusí podařit. No, kromě toho, že je tam ten nějaký datový analytik a novinář, tak ještě u vizualizací do toho vstupuje další člověk, což je nějaký grafik, DTPák, nebo programátor, který si myslí, že je grafik, to je ta nejhorší kombinace. Takže, aby se ta cesta od novináře ke čtenáři ještě zamotala víc, tak tam přidáme tady toho člověka. No a tohle je zrovna takový krásný graf o infografice, který pochází od grafiků, ne od těch tvůrců grafiky. Takže přesně tohle se taky často děje, že jsou prostě úplně bezvadné infografiky, které jsou smysluplné a dávají nějaký smysl. Pak je strašná spousta infografiky, která je úplně hrozně špatná, protože dává úplně jako jiný smysl, než by měla, nebo jsou nesmyslná data. A jelikož máme rádi Venovy diagramy, když se bavíme o infografice, tak tady v tom Venovy diagramu z toho vyšlo, že ještě jedna množina, opravdu nějaká choroba nebo co, tak tam v té množině jsou prostě infografiky nebo vizualizace, které jsou úplně špatné, ale vypadají tak skvěle, že si všichni myslí, je to pravda. Tak už tady mám nějaké příklady, protože původní dlouhé verzi přednášky jsem tady měl ještě spoustu úžasných matematických verečků, protože se motám hlavně ve světě počítačů a podobně, tak mě nejvíc zajímají opravdu tvrdá data, ze kterými se dá něco dělat, ale všechny verečky jsem vyhodil, abych to stihl umluvit, takže začneme rovnou obrázky a vydržíme s nimi až do konce. Tady je taková docela pěkná vizualizace nebo infografika, jak chcete, o tom, jak to se děje s potřebou alkoholu v Česku a na první pohled dokonce dává smysl. I na druhý a na třetí. Jenom když ji umístíte na nějakého článku a počítáte s tím, že ten čtenář kolem prostě půjde a nebude moc řešit, co je tam za čísílka a podobně, tak to má úplně úžasný zavádějící dojem, že to vypadá například jedna z interpretací, že o kolik ubylo piva, o tolik více se spotřebuje vína. Což je blbost, jo. Když se na to podíváte, ono to všechno má totiž jiné měřítko, každý ten graf.
Kdyby tam byly nějaká procenta nebo něco, bylo by to lepší, tím, že jsou tam absolutní hodnoty a zároveň se změnilo měřítko, tak tady ta poměrně hezká infografika je přece jenom trošku zavádějící. Ale je to jednak docela povedený kus, třeba ty barvy jsou tam hodně zvolené a podobně. Tak, toto je další věc, kde je ten graf, který tady vidíte, je úplně pravdivý. Všechna data, která v něm jsou, jsou naprosto v pořádku. Je to graf, který ukazuje, kolik kusů různých různé IT techniky od počítačů přes tablety a tak dále se prodalo od, tady je to od roku 75 do roku 2011. V tomhle případě je problém v tom, že spousta autorů, včetně některých českých, která tento graf převzala, tak se na ten graf podívali, je to úplně krásně zvizualizovaná data, dospěli k názoru, že z tohohle grafu plyne, že tablety, respektive mobily a jiná mobilní technika, za malou chvíli už dorazí PCčka. On ten graf tak na první pohled skutečně vypadá. Zdá se, že iPadů jako už za chvíli bude tolik, co PCček vlastně před pár lety a tak dále, což je taky pravda. Problém je v tom, když se podíváte doleva. Tam je osa, která je logaritmická. To je důvod, proč se používají logaritmické osy, nevím, v tomhle případě v tom, aby vlastně jste měli to měřítko použitelné od nízkých hodnot až po ty vysoké. To znamená, kdybychom použili lineární, tak v roce 75 až do roku nějakého, prostě nevím, 90 třeba by tam prostě byly čáry na nule. Takže se použilo logaritmické měřítko, které vlastně smrstne tady tu celou osu. Akorát potom zase nesmíte z toho dělat záběry typu za chvíli Android dorazí PCčka, protože tím, že je to logaritmická osa, tak ta vzdálenost mezi těmi konzolovými body, tam PC, Android, iPhone a podobně, je ve skutečnosti obrovská. Třeba iPhone, který tam vypadá, že už se blíží PCčkům, tak když se správně podíváte na tu osu, tak je ještě pořád jinde. V Česku, myslím, Daniel dočekal tady na základě toho napsal zrovna článek poměrně dlouhý o tom, jak tady ty mobilní zařízení už jsou skoro tam, kde písičko a pozornější čtenáři museli potom pořádně sežrat. Tak, teď jsem si trošku chtěl dostat k barvám a tohle je zase taková tabulka, kterou vydali DTPaci, tedy nikoli v těch tvůrci primárních dat a zpracovatele dat, a tvrdí, že takhle to funguje, že to, co vidíte v té levé části, tak jsou barevné palety, které jsou prostě špatně a nefungují. A v té pravé jsou ty, které fungují. Vydali to teda američtí DTPáci, respektive někdo z nich, a já s tím vůbec nesouhlasím, ale spíš tady uvádím jako příklad toho, že vlastně třeba vnímání barev, které byste u vizualizací měli řešit, ať už z pohledu svého nebo z pohledu toho, kdo to bude číst, tak vůbec nemusí být nějaké univerzální. Když budeme dělat tady nějakou, tady mám rovnou příklad, tady byla taková krásná notací vizualizace, kterou tady myslím mám na svědomí Honza Baček zrovna a jeho kolegové. A všimněte si, tam vpravo je nějaká barevná osa. Ta barevná osa evidentně je sestavená tak, že prostě na jedné straně je jako nejpravější strana ODS, na druhé straně KSČM. Mezi nimi je nějaký barevný přechod, který ten systém sám vygeneroval, což není problém. Proč ne? Problém je v tom, že se tady bavíme o politických stranách a ty politické strany mají nějaké svoje barvy, kterými se prezentují dlouhodobě a tím pádem je tak čtenář vnímá. Takže když vidí oranžovou, tak on nebude pořád přemýšlet nad tím, co je to za barvu, bude koukat prostě oranžová, tak to bude asi ČSSD, tak divný, že jich tak málo. No chyba, ČSSD je tady žlutá. Sedí to, nebo nesedí to ještě víc u těch ostatních stran, vlastně jenom ODS tady má tu správnou barvu, ale tady v tomhle případě, jak jsem potom zjistil, to omezení bylo dáno tím systémem, který tu vizualizaci prováděl. Jenomže to je zase z pohledu toho švéraře úplně jedno, jaké to omezení vzniklo. Jde o to, že on je potom zmatený a když je zmatený, tak je nechucený, nečte to, nezajímá ho to a nějakých spousta hodin práce a bádání třeba taky potom v podstatě jde do kanálu. Takže zrovna v tomhle případě si myslím, že to hodně lidí mohlo zmátnout, respektive to vůbec neřešili, koukli na to, nepochopili, co ty barvy znamenají, protože se to nespojí s těmi politickými stranami a velká škoda, jak je to hrozně zajímavá hýbací vizualizace. Tohle, já jenom kredit tady za tu vizualizaci, tak to mám Michal Škop, který taky přednášel, to je jeho.
a jinak je to ten typ vizualizace, ne, jako Google Widget, takže Google Docs často může to taky udělat. Takže za všechno může Google vlastně. Tady za to taky může Google, ale jenom trošku. To je takový, to jsem si tady vyrobil, není to vůbec žádná vizualizace, která by dávala smysl, ale je to typ vizualizace, který se poměrně často vyskytuje. Chcete něco, nějakou hodnotu, co já vím, třeba whisky bobru, zobrazit do mapy. Tak do mapy se dají nějaké sloupcové grafy, které jsou potom trošku zmatečné, nebo se tam dávají kolečka. Jenže když dáte kolečka v nějaké ploše do mapy, tak ona zase něco zakryje. No a spousta vizualizačních nástrojů to řeší tím, že udělá průhledné, což dává smysl, vidíte, co je pod tím a podobně. Ale zase je tam pak problém s malými body. Protože když dáte malé body průhledné, které jsem tam zkusil nasázet, nejsou vůbec vidět. No, takže ten vizualizační nástroj průhlednost sníží v nějaké závislosti na tom, jak moc je to velké. No a pak už se potkáte zase s nějakým psychologickým efektem, který na tom projektoru to podívej vypadá úplně jinak, ale vidíš, který tak nějak člověku říká, že to, co je průhlednější nebo zašedlejší, je méně důležité. Když si tento graf představíte třeba v nějaké jemně zelené barvě, třeba kdyby ty kolečka byly nějaké tmavší, černé nebo modré, tak to skutečně pak vypadá, že to označuje nějaké sice velké, ale ve skutečnosti nevýznamné oblasti. Takhle to opravdu funguje, jsou na to nějaké studie, které to prokázaly, že tak lidi vnímají, takže kdybyste se si hráli s nějakou takovouhle vizualizací, tak rozhodně dejte pozor na to, jakou barvu nakonec zvolíte, protože opravdu ten efekt plné versus průhledné barvy může úplně zdevastovat to, co chcete říct. Kdyby tam bylo ještě nějaké větší kolečko, třeba přes půl republiky, a bylo nějakou 10% průhledností, aby přes něho byly vidět i ostatní kolečka, tak už třeba nikdo nebude vnímat a přitom to bude nějaké strašně důležité číslo, protože bude největší prostě. Ale ono tak nefunguje. Tak, toto je taková klasická infografika, ukazuje to nějakou účinnost nějaké jaderné bomby, já nevím, proč mě to zrovna tak napadlo. A teď vám pustím, jak ta infografika vypadá. Plně parádní věc, autor se prostě rozhodl, že jako nějaké měřítko kostičkové dává smysl. A začal to asi dělat od začátku, kde tam měl toho Little Boye a takové ty maličké jaderné bumičky. No a tak mu z toho potom vzniklo tohle a vůbec mu to jako nebylo podivné, takže vznikla infografika, která je úplně nepoužitelná jako cokoliv, protože v tom prostě nic není vidět. Já to tady mám ještě jednou zmenšené, kde už je to o kousíček lepší. Takhle to docela smysl dává, ono to opravdu je vytvořené v měřítku vlastně na celou šířku nějaké webové stránky. Nevím, proč to vůbec autor dělá. Nemá to smysl právě v tom, že se člověk pokazí kolečko navíc dřív, než jako zjistí, jak je ta bomba silná. No, tak pak už to závisí na tom, jaký hardware kdo používá, když má někdo ty lepší myši s tou strvačností, tak se možná dostane nakonec a když má normální myš, tak se asi nakonec nedostane a bude mít pocit, že ta bomba je asi fakt silná, když mu to i takhle v tom grafu zlomilo ruku. Úžasný. Teďka nevím, z jakého časopisu webu nebo čeho jsem to vzal, ale i tohle je představa českých médií o nějaké vizualizaci dat. Všimněte si, že je tam aspoň jedna barva jinak, jak pak bylo aspoň vidět, že jsme my. Vůbec nevím, co, koho, proč napadlo udělat věc, která bez grafu prakticky nedává smysl do této ani ne tabulky, prostě nějakého soupisu z lomítky. To jsem tady si vzal jako úplně odstrašující příklad, co všechno se může stát, když někdo chce prezentovat data nějakou souhrnou podobou. Přitom tady to asi jako úplně každý z vás by věděl 50 způsobů, jak to udělat lépe od úplně strašně jednoduchého grafu v Excelu až po nějakou hromadu panáku. Kdybyste to chtěli dělat hezky, které by se ještě kohýbaly a podobně. Jinak je to opravdu statická tabulka, kdybyste to nevěřili. Tak. Včera večer mi bylo fakt špatně, tak jsem se podíval na vzhodu okolností zadání k maturitě z fyziky, které teď proběhlo. No a když jsem přemýšlel ještě nad tím, co tady dneska budu vykládat, tak jsem našel tady tu úlohu číslo 2, která je úplně úžasným příkladem toho, jak když se někdo pouští do naprosto jednoduché vizualizace, to znamená graf, a nějak se v tom zasekne a nepochopí, že čtenář třeba vnímá něco úplně jiného, než co tam chtěl říct. Tady v tom grafu ta teoreticky správná odpověď, kterou tam chtěl Cermat a tak dále, je odpověď C,
jede auto nějakou standardní rychlostí, po dobu 75 sekund a pak zastaví a je úplně špatně. Tak, když do toho teď koukáte, tak možná už jste přišli na to, proč je špatně, protože ten graf prostě začíná až v 15. sekundě, takže jako z tohohle opravdu nejde poznat, co se dělo v čase 0 až 15 a tím pádem odpověď se je sice možná, ale nikoliv rozhodně správná, protože to mohlo dát úplně jiné věci to auto. Takže jako, když si budete hrát s úplně jednoduchými grafy, tak se vám snadno může stát to, co autorovi, to znamená, on ví, co to mělo ukazovat. On to nějak zpracoval, nějak si s tím pohral, aby se tam vešlo a podobně. No a nějak zapomněl zkusit to, co jsem říkal na začátku, zamyslet se nad tím, jak to bude vnímat ten, kdo ten graf nevytvářel, ale kdo ho má sledovat, kdo ho má číst. Takže body minus pro Cermat. Tak. Toto je další úžasná vizualizace dat, která ukazuje míru svobody tisku závislosti na vlastně na čem? Na prostě ekonomické výkonnosti té země, nebo tak nějak. Jak vidíte, ani já sám pořádně nevím, co to má ukazovat, protože toto je úžasný nástroj pro toho, kdo v podstatě chce nějaký ten článek sestavit. To znamená, vezme strašnou hromadu dat, které o sobě v těch tabulkách, pokud nejste Sheldon Cooper, nedávají žádný smysl, pustí na to nějaký nástroj, on to něco vyrobí, on se do toho podívá, do toho kouká, tak se mu to řekl, jo, to je paráda, tady vidím ten trend, tady vidím ten trend, tady vidím ten trend. No a pak, když má ten krásný takhle zpracovanou vizualizaci, tak nepodolá a strčí to i do toho článku. No a teď k tomu přijde ten normální čtenář, který prostě ten článek čte, já nevím, minutu, dvě, a kouká tady na to, a je tam asi nějaký velký rusko. Něco to asi, a ono je zase takový vyšedlý, takže to možná jsou nějaký nestandardní data, nebo se něco neví. Tak asi to Řecko je důležitý, tak se tam zvětšuje nějaký kolečko. A takhle jako na to chvíli asi dívá a skoro jsem přesvědčen o tom, že 99,991% čtenářů to prostě vzdají, protože z toho vlastně nic neuvidí. A přitom opravdu ten nástroj je bezvadný, ale je to další ten problém typu, že se tvůrce dat neskusil promítnout do toho čtenáře, no tam se nepromítnul se do toho čtenáře, byl hrozně spokojený s tím, co vyrobil a v podstatě to vyrobil úplně, řekl bych, z toho článku zbytečně. Já budu jenom reagovat na kritiku útokem, protože... Chceš mikrofon? Ani ne, jsi špatný čtenář. Přímo tady potom tabulku je popis, přiřádkový, kde je vysvětlení, co to je. Že tohle je nějaký... Tohle jsou údaje o svobodě médií, tam v Praze vpravo u toho Ruska je vidět nějaký číslo, tam se dá se přepichnout, to je tam vysvětlený. Ale tady tenhle graf ukazuje data o svobodě médií závislosti na čase. A podle mě, jako, a ano, a země, které jsou v tom žebříčku nahoře, to má první, druhá, blablabla, tak mají to kolečko odpovídající, jsou menší. Já myslím, že tady teď jste to pochopili všichni. Ne, ta vysvětlivka tam je, a ten článek kolem toho taky hodně říká. Podstatné je, že tady ten úžasný nástroj, který tady má strašně moc voleb a tak dále, je tam prostě zbytečně z toho pohledu, že v podstatě netrefuje se do té cílové skupiny. Kdyby, jo. Prostě nedovedu si představit něho, kdo by četl článek, který říká, jasně, tak čím je na tom ta země hůř v čase, tak tím víc se tam utahují otěže, což je bezva, to je skvělý výsledek. Ale že by si tady klikal na nějaký hodnoty v angličtině, to v českém článku ještě podotýkám. Zase je to dáno tím nástrojem, který byl použitý, ale je potřeba myslet na to, že někdy třeba méně znamená více, což by mohl být tenhle případ. Jinak já jsem teda ten graf pochopil, když jsem ten článek četl, dokonce jsem si v něm i klikal, ale asi jako člověk, který píše o počítačích, je úplně jiný než ten čtenář normální, který si jenom přečte zprávu, že je to horší a horší. A pak v té diskuzi pod tím článkem napíše, a tady to bude úplně nejhorší, tady už se o ničeho taky nesmí psát a podobně. Tak, teď se zase navezeme do zahraničí. Televize Fox si udělala takový krásný koláčový graf. Koláčové grafy se používají na to, aby se nějak ukázalo podíly v tom 100% celku. A tady prostě ten člověk, který dostal úkol zvizualizovat nějakou, nevím, co to už ani bylo, tak
se mu líbily koláčové grafy a nějak mu nedošlo, že ten procentuální součet tam asi nesedí a že ty procenta tím pádem nic neznamenají a podobně. Ale bylo to prostě v nějakých hlavních zprávách. Tak mi se ty koláčové grafy vůbec líbí, protože koláčové grafy umí používat každý DTP, grafik, rovinář a podobně. A i ti, co neumí počítat, i ti, co nemají vkus, takže třeba jsem ještě narazil na tenhle koláčový graf, který je opravdu o koláčích teda v tomhle případě. Akorát, že když si přečtete tu otázku, která je úplně nahoře, tak je to statistika toho, že se jdete na tři nejoblíbenější vaše koláče. No a pak jste zase udělali koláčový graf 100%, který tak jako úplně není 100%. Jestli si dobře pamatuju, tak tohle je navíc klikací, znamená, až kliknete na tu věc, tak ona se vám tak vysune, je tam to Apple vysunuté. A nikomu nevadilo, že 47% pro jablkový koláč je takový jako nějaký výřez velikosti asi tak 15%, ani ne. Proč ne? Ale mi je to strašně hnusný. Tě. Ještě když se to jako takhle na tom projektoru, tam ty odlesky a tak, to vypadá značně slízce. No a tohle je taková infografika lomeno vizualizace úplně z opačného konce. Vypadá to jak nějaký sen šíleného typografa, ale je to úplně oficiální dokument, když v Americe se připravovala vlastně reforma zdravotnictví, demokraté ji připravovali, tak udělali takovouhle věc, aby jaksi normálním lidem vysvětlili, co všechno se změní a jak to bude fungovat. Myslím, že na tom vidět dobře, že to dělal asi velký tým, protože každý člen týmu si zvolil vlastní fond ještě navíc. Každý asi i vlastní barvu a pak jsou tam takové, já jsem se snažil zjistit, co to znamená, aspoň trošku. A nepřišel jsem na to. Některé věci, které tam jsou, dávají smysl, pak je tam třeba nějaké použití barev, vůbec jsem nepochopil, proč jsou některé čáry modré, některé nejsou. Žádné další vysvětlivky podotýkám k tomu už nejsou, že jako nějaká další A4 s barevným kódováním, takže i tohle se může stát. No. Ale je vidět, že ten nástroj, ve kterém to dělali, měl třeba kulaté rámečky, tak by to nepoužili. Tak, tohle je docela dobrý nápad. Chtěli prostě ukázat tvůrci tady toho, že čím větší je vzdělání, tím větší vlastně velmi pravděpodobně bude i nějaký příjem. Takže jsou tam spojené tři vrstvy. Je tam vrstva, myslím, nějakého dokončení střední školy, vysoké školy a ta bledě modrá je právě ten příjem. Podle hustoty barvy se potom určí, jak moc velká je ta hodnota, to znamená procenta ve vzdělání a příjem asi v nějakých procentech. Teď nevidím nějakého maximálního příjmu. No a pak dostali úplně rozhodný nápad, že když to dají nějak přes sebe, tak z toho bude něco vidět. Kterou přes sebe a vznikla jim mapa, ve které není vidět vůbec, ale vůbec nic. I když budete přemýšlet nějakým přepočítávacím způsobem, kdy vám v hlavě bude švrtovat subtraktivní a aditivní skládání barev, tak z toho asi nic nezjistíte. No ale v nějakém časopise to vyšlo, takže jako to asi bylo úplně bezvadný nápad. No, tak pokud někdo rozluští tady z toho velkého grafu to, co ty barvy znamenají, tak je opravdu dobrý, protože tam jsou kolem sice vysvětlivky, je to normální skládání cvikových barev tiskových, ale myslím, že ani ten grafik, který to dělal, to nemohl pochopit. Tak. Infografika a vizualizace je sice hrozně nová věc, ale už si stihla vytvořit vlastní klišé a naštěstí už to někdo dělal, místo mě ty klišé tady tak jako hezky se skládal. Tady je docela dobré toho číst, jako ty popisky, je to prostě nějakých, řekl bych, 8 největších klišou grafů a klišou vizualizací, které prostě můžete najít. Ono to, že je to kliše, neznamená nutně, že je to špatně. Kliše na jednu stranu znamená, že je to prostě už stokrát použité, omleté a všichni to viděli a je to hrozná nuda. Na druhou stranu to ale znamená, že ty lidi už jsou nacvičení to vnímat, takže když prostě uděláte tam tady ten Venův diagram, který jsem zmínil, tak ono to asi v Česku to ještě možná moc fungovat nebude, protože tady moc lidí nemají rádi matematiku, takže jste si to nepamatují a v médiích se to zatím taky moc nevyskytuje, ale řekněme z toho amerického pohledu, protože to je zase graf ze Spojených států,
Tam prostě už lidi budou zvyklí, jasně, to jsou nějaký bložiny, tam nějaký průnik, toto tečka. No a samozřejmě některá kliše jsou nesmyslná sama po sobě, je to taková výplň typický, tak cloud je taková vizi, když člověk neví co a jak, tak se bere klíčová slova a vytvoří z nich těch cloud, který jako, je tam prostě jako grafika bez významu skoro. Jsme se, myslím, na tomto počkem hádali asi tak při 14 dnem o tom, jestli těch cloud vůbec v něčemu jako ve skutečnosti. A já si myslím, že je, pokud vy budete chtít prozkoumat nějaká hodně dlouhá textová data, už nebudete vědět kudy kam, a nebudete mít nějaký strašný nástroj pro ruce pro nějakou semantickou analýzu, tak v podstatě můžete zkusit sestavit tech cloud a koukat do něho a zjišťovat, jestli vám v něčem nepomůže. Ale pokud vezmete tech cloud jen tak a hodíte ho do článku a budete předpokládat, že nebo do nějaké prezentace budete předpokládat, že z něho něco dává smysl, tak to většinou ne. Tak možná tady ještě něco mám. Nemám. Tak už jsem úplně na konci, protože už jsem fakt si myslel, že víc nezvládnu a taky se to blíží pravdě. Takže pokud máte nějaký dotaz tady na tu rychlou prezentaci a myslíte si, že vás zvládnu odpovědět krátkými větami, tak se můžete zeptat. A v opačném případě bych se s vámi rozloučil a šel se zase léčit. Ale jako zase zeptat se můžete, já jsem vás nechtěl úplně odradit a ještě stojím. Takže si nikdo neptá, tak já se do toho léčím. Naschle.